Dobre, ako už som s prvými, nevidíme marker. Niekto, kto vidí marker, musí zbrať. Okay, áno, letím prvý. Áno, áno. A vy aj vidíte to svetlo tam? To modré? Jo, ja, vidím. To je ono. Jo. No a my letíme, poďme. Ať ho vysadíme co nejrychleji. Jasne. Už tam nikomu hoří koudel u prdele. Jo, ale... Vyloženě ho asi nevysazuj úplně u toho, ne? Třeba nějaké... Ne, klidně 5 kiláků. No, 5 je moc, to by se snad dostalo 3 hodiny. Ale hovno... Tam je hned. Hele, já to vezmu... Člověk. Já to vezmu průletem. Já vezmu 5 kiláků a pak se k němu otočím do strany a dám motory naplno a ono to odhodí a všechno. Jo, tak to jo. Já to vezmu průletem, zkusím. A já jumptown přeletím, víte, skončím nahoře v té výdejně, vole. 10 kilometrů by to přeletělo, vole. Jo, Myslero, vem to průletem, ať zjistíme, jak to tam vypadá. Že letíme správně, to pohodě všechno, ok. Ano. 100 kilometrů. Jasán. Kdo řídí tohodle s kapitánem? Já. Nervy. Můžeš vidět taky stream? Nebo kapitán aspoň? Dokud nebude řvát, tak... Já jsem s nima v lodi, takže... No, tak hodně. Můžeš. Paráda. A pošle tě někdo pár těch. 70. Jogra. Já vítám, taky pustím, abyste neřekli. Vítaj, hoříme. Když můžu, tak... Když můžu. Jo, tam je vidět líp od kapitána. Dobře, no. Vrchní Turec, víš? Hoříme. Jo, takhle. Myslím, že taky. Kontakt, 12. hodina. Teď jo, už je už nahoře na orbitě, jo, je ten boom. Okay. Ne, letíme dál, letíme na ten jumptown, nech ho bejt. Na jumptownu tři vehikly. Nevím, co to je zač. Jo, mamo. Jeden je ten Elmec. Ale Deck. Leď bokem, Nirvi. Je tam Vanguard. Kolem těch 5 kilometrů klidně, nebo tak další nějak. Vanguard. Pomalu. Vanguardy. Proleď to. Tady jsme nechali jeřencího, ale ten boom je za váma, jo? Ale jo, my jsme v plné rychlosti, teď ti Radimiry mají dozadu. Mají dozadu turety, proleď to. Prostě tam bojujte. Nojnás. Je to ve skově, ne? Nebo... No, je furt ve vzduchu, furt je ve vzduchu. Je tam Redeemer potom ještě, bacha. Ten to misí. Bacha, Piče, tam se jich objevuje najednou, tyhle. Bacha, já jsem je odpoutal jsem je. Máte to tam čistý, tak tam padněte. Elmec odletěl, jo? Furt ten to neustě, jo? Sypem ten Redeemer. Dobrý, já jdu dolů pomalu. Jo, ty už běžte připravit. Redeemer vycelé rakety. Na nás. Ne, na nás ne. Střílím po něm, jo? Ne, je moc daleko, 3 kilometry. 2, no to už možná můžu střílet po něm. Vysáro, jde po tobě. Já vím. Pojď k nám. Já jdu pomalu na tom přestraní tady, jo? Bacha na to. Jo, já jdu po tom Redeemeru. Až se utočí. Zezadu nás někdo zopí. A co to? Redim? Ty jsi neměl podvozek, nebo měl? Neměl. Jo, nějaký tam je červený další Vega plane. Čili po vás, po tom Redimru. Pále. Ten nám dává pičo. Pojďte k nám, my na něho nedostřili. Morgi, já ti řeknu, až budeme na zemi. Jsme na zemi. Pro mě to odhazuje, ty vole. Dobrý, můžeš, leďte do píše. Ale zavřete si rampu, vej. Můžeš, jo. Jo. Běž na něm, pojď tam pomoct, za náma, jo? Mizím. Jo, nejdeme zavřet rampa. Taky ty na nule. Jo, otevřená, to je jedno. Nevadí, jdeme. Ares, běž ti to, prostava. Výborně. Další, umyslada. Ty vole, to je ohně stroj ze spoda. Už je před námi. Další červený. Jak tam lítají ty rakety? Kanobi, 10 kilometrů. Před náma, tvoj nes, před náma. Mám ten Redeemer. Teď mi zmizel.
Za námi ten... Stojnes, tady střílí po nich, jo, mamo. Doplním. To je spredu beští to, vej, potom. Jasné. Doplním. Ty vole, tak to je dobrá šelma. To je mazec. Ty pičo, vole! Co jste tady rozpoutali, ty vole? Vojnu. Doslova. Ten už musí být mrtvý, ty vole. Zadne pred nema dole, akorát teraz sa otočil tak, že dostáva do bočných, tak ho niečo znesie. Ale bude za chvíľu zdupaný. Mesáro, ste červené. Jak červené? Sme od neho daleko moc. Mám... Ja už sa snažím, ale možno brázdi. Mám ťa ako nepřítele. Ale on lokoval raketou, to za chvíľu blikne. OK. Letí na nás. Pokiam raketu. Rozumiem. Jo, 2 km. Sypťal, už je červený. Máme tady dalšího červenýho. Do piči. Jde po tobe, Mesar. Po mě jdou celou dobu dva, jako. Mesar se dusí. Zubatná po něm je. Je pod náma. Pod náma. To je daleko. Jeden cíl pod náma. Je pryč, oskočil, nebo co udělal. To je tady ještě a? Někdo, nějaký kahl... Talon je tu. Kahlby nebo co? Je tady nějaký duk? Jo, už to po něm valí. Mě dobře sral. Je zvláštní, že jsem neměl... že jsem je neměl červený, jak to? I když poměl... Tam duk. No někde jsou, někde nejsou. Jsou vypnuté satelity. No. To vyplý, no. Jsou vyplý, i to se nebude počítat tady prostě, že bude blíkat modré, červené. Jo. A jenom mě se stalo dneska to, že se mě ten satelit zapnul v momentě, kdy jsem tomu borce vydal. Vole! Moši, já vůbec nestíhám, já nevím, kde jsme totiž. Já jsem ho teď úplně ztratil, ty vole. Před náma jsou tři cíle. Já už ho vidím. Jak je to tam hantí ty rakety. Pozor na bíjo, to je Sentinel, nebo co to je. Do prdele. Kurva. Asi mě vyradil. Mám osnažet. Jo, jsem dole, jsem vyřazen. Tureta, než se otočit, ty vole. Jsem zpátky. A Joger Quantum je na mě. Já nikoho jinýho nevidím, nesmíš utíct. Tak, za náma. Ne. Já jsem na planetě. Za náma je taky. Svaťáku za tebou je. Rozumím. Nervy za tátní podvoze, když já tu střílím dokola. Za náma, pozor. Rakety. Dík. Dostal. Za náma máme dva cíle, jo. Před náma. Ty vole, co tady ještě si topka? Je po něm? Ne, no, co je? Nevím, kde jsi mi to... Ne, hej, tady je, tady další cíle tady jsou. A já mám disbalanci. Tak. Boom, je tady boom. Boom, tak jo. Tak. Ten Duke je tady taky. Výbuch. Je. 3 kilometry od Buma jsme. A Kanobi. 3 kilometry za nám. Před náma někde? Nevím. Na Buma. Vítaj kolem nás tady. Jo, ale udržel jsem odstup. To. Je normální. A to až spíš náboj, jakoby... Minimálně 3. Až když jsou... Já už mám hodně málo, jako jo, takže... Před náma. Vidím toho Buma, hej? Jo. Někdo nás pálí ze zadu. Myslím, že jsem ho vymazdal. Mám posun náboj, jo? Já už jsem mám... Za nami. Jo, za... Je tam za náma, Eclipse.
Já vím, dva tam jsou, dva tam jsou. Vrchní tureta je. Vrchní tureta je. Krabi ho, krabi ho. No a tu jsme skoro bez štítou potom, hej? Jo, jo, já vím, co mě ta... Tam na boje už, jo? Jo, ten karabin jde po nás. Tož to trošku dovolí. Ale jsou rychlejší šát, nebo možná mám šanci to dovolit. Já let zpátky dobit. Ok, no, Gladius, už je červený, ten dostane trocha je zdupaný. Tak ještě, spodní to leta. Ještě postavím se o něj a... Oni jsou daleko. Já mám naskáču na len dvojku. Jsem u vás. Ale letíme dobít rychle. Ale já vlastně nemám partu ještě, dejte mi grupu, jestli někdo má volnou ruce. Počkej. To je production. Komu jde Marka, že? Mhm. Kam to chce ten... My letím z toho pravit, nebo co? Ale vy jste někde mezi on dvojkou. Dostáváme. No já jsem... Musíme pryč, musíme... Obyklásu, já vím, já jsem obyklás, já jsem říkal stavit tu... Jump. Ten dák je za nama. Oj ty sráči. Už nemáš štíty. Už chcípni ty buzinku, ty vole. Tak už vás vidím, jen vás střelu. To je daleko. Běž nemůžu za něm. Ještě nevím, jak daleko jste, ale... Marge, ty jsi ještě tam na místě, nebo... Ne, někdo tam chtělo hlavně rozbrat ty věci, co tam mají ty lodě, no, dole. Já jsem 15 metrů od nich už, od produkce. Dobrý, dobrý. Letím do prdele a pojďme to. Ještě jsem někdo pálí. Rovnej. To jsem já. Wow. Co to bylo? Co tam máš za munici? A my se tím rychle. Jo, ne, já hořím jako. Jo, tam já vidím Jogra. Tamhle je Vizdak. Letí k tobě. Ale jsem mu dal z 50 km. Taky Aeon. No my můžeme dát zpět do fajtu, my jsme v pohodě, štíty nabité. Jo, letíme. Zase to ale se rovnej, no, to není jenom na štítek. Plantovat na mě, že jo, rovnou, na 10 kg. Já jsem 13 metrů. My nemůžeme kvantovat. Vidím Vizdak. No, my jsme 24 kiláků, to jako... No 20. Ten Smetina se dělá nejvíc potíž, mám dojem, ne? Ten Vizdak toho bychom mohli zmazat, to je... No, Buma ještě, ty vole, ten má Arese. Ten byl něj. Jau. Ahoj. Vitaj. Vitaj. Aj. Hele, Svotý, mohl bych tě poprosit o jednu lidku radu. Povídej. Ale možná vedle, ať nespamujem. Jo, dobře. Nám to nevadí, vykládej. Ne, tady se potřebujeme bavit o věcech, takže... Ne, se na chvilku vyskočte. Sentinel. Oni už tam jsou, oni už tam. Jo, dobrý. Ty už tam nejde skočit, ještě na to místo. Je daleko, ani daleko, ale jsou nebyl daleko. On byl před náma. Teď jste někde tady v Redeemerovi? Jo, my. Kilák na to. Hele, UA je nejdělejší. Jo. Já tady. Už je před náma. Snažím se otočit, ty vole. Víčo, ta tureta se nehýbe už vůbec, ale. Tam nějaká 85 ve vzduchu. Vizdak. Tak. Co to tam bylo za Gladius v jednom od tom tancoval? Já jsem ho viděl tady, no. Kanoby nějaký byl. No. To byl Kanoby, byl jeden z těch, co jsme tam po nich stříhali, že? Ale víš, jak už bude hotovo. Ještě. Já nevím, co tam bylo za jméno, já jsem střílel to, co bylo červené. No, Eclipse tam byl taky červený, no. Jo, jo. Ne, na ně jsem nestřílel. No tak jako jasný, co? Jak tam je jméno? Já jsem kreten, já jsem udělal ten
ping skanovej dřív, než mi to naběhlo, takže jsem si teď odvážil. Dobré, už to najelo, ne? 700 metrů fix. No, to většinou už pak nefunguje, už kde? No, už to pěkně. Dobře, dobře. Jo, je nejví potom, už nám jde tuto. Já musím stárnout. Jasné. Já když tak můžu vzít já. No, bumaj. Nebo já taky můžu vzít klidně. Toho bumla bychom mohli sundat, už nemá štíty. Nevíc, tak už je skoro hotový. A nemáte tam něco, nějaký laser emitter, že bychom nemuseli? Já mám dvě lasery, kromě těch pětek. Ty pětky jsem tam dal zpátky, ty gatlinky, protože to se nedalo. Ale já to mám jako kapitán. Jo. No tak tam stejně, mám laser kanony a jinak tam... No já mám laser, no já mám gatlinky všude, ty laserové. I CFka, nebo CF, nebo jak se to jmenuje. Jo, ty mu dáváš, ty vole. Jo, jo. Ty jsi také chodíš tu. Nade mnou se dělo různý věci, ty vole. Hej, jsem ty na chuč. Peklo, vole. Jo, jo, pojme toho Buma, pojme pomoct. Jogrovo už dal to vezi špitu. Jo. Ale u Navy mám v červených. Počkej, Navy asi necháme na. Navy ser zatiaľ, pokiaľ po nás nepřelajú. Tam treba ten nárez vysypať už konečne. To zera, ten už nás usere dlouho. Ale mne opakovanie. No. Co ti tam představá, no? Jo, no. To přiblížil teďka a zase pryč. Tam se čekuje, jestli tam někdo všichni víš. Z který strany jsem tady, ty vole? No, ono jak to vidět, že vidět Morgy nejsi, jo? Yes, vůbec. Červený. Teda jakože bez štítů, červená jim, ty vole. Já na ně nemůžem odjít daleko. Ale jsem kráku, on se asi chystá pryč. Mohl by vylíst. Ne, on si chce nabít štíty, protože má malý štíty. Jasný, já. Co ten Jui? Jui Fares teď přistal. Asi někdo cizí. Co ten Jui? Utlkl se nejspíš. Stám na druhou stranu. Já střelám na to Jui? Jo? Tak jedem. Tak ho smáhnem. Tak ho nebo zmizel? Zmizel. Hammerhead. Počil, jo? Ale vole, měl to rozsekaný už. A za to kráň nebude. Uch, ty vole! Ty vole. Ty krávo. Co je? Opakos. Chvíle měnit a najednou se objevil v naší lodi, ty vole. Počkej, kdo? Jui, neví. Jui. Kdo tam má Herkulese? Oni. Ale to třeba rozbít. Všechno jejich. Já jsem měl jít s tebou, Morgy, a zkusit ukrást tu jejich loď, ale si nákladem. No, já si říkám, že jsi tam měl jo. To je tam obsazený Redeemer. Já jsem 200 metrů, já jdu si dál, vole, a je tady ještě ta Talon. Kde zase ti kluci, co jsou vevnitř určitě? Redeemer odlítá. No tak odejte, ne? No ne, nebo co tam, zůstalo? Odlítá pryč, Redeemer. Nervy nejde. Co zůstalo na zemi? Tady, Ion. Black screen. 85, Ion, Hercules a Talon. Je skoro zbyt. Už je roketovej. Vlastně, jo, no, víš, ono by bylo lepší, to tam spíš nechat. Nebylo, Hercules ne. To může zničit. Ne, ne. I když máme to vlastně fakt jedno. Ještě jedna 85 je na tvé vzduchu. Píče, jsem na moje kroteku. Ale jdu rozbít ten Talon, jo? Svatý je tu se mnou. Počkej, co s tím Herkulem? Co ty ho sundat? Všecko sundáme. Přesně. Jako ramínka. Dvě šáku. Ty vole. Tak tohle bylo masakr. Už jste tady? Kdo je v tom Herkulovi? Jaký konec.
Nějaký tojnes. Eclipse? Ano, jste tady. Na Babiši jsem. Tak tohle bylo úplně crazy, vole, teďka. A. Rozjel do země? My jsme tady. Jo. Kdybych nebyl mezi těma... Já jsem jenom někde ze tmy, ty vole, vůbec jo, nevím. Kdybych nebyl mezi těma dvouma šutrama, jak mě to zabilo. Můžu s váma, mě to jedno. Co se děje, nebo co? Teda? Hele, klidně leď, já vezmu zatím Iona klidně. Jo? Když se mi to klidne. Jo, ty jsi dole, aha. Okej, okay. Tak jo. Nebo ale ten boom je na mikroteko, kluci. Iony a to? Zní. Tak já se vezmu, mě to jedno, jestli chcete Renmira, tak já se tam skočím s váma. A nebo se vezmu, svůj fire. Tak, vemte si to, jo? Vemte si to, já si odskočím na filu. A... Okej. Okay. Tak se zase připojím. Hele, nahoře běhá nějaký vole, Park Hunt. Jako na střeše? Jo. Vidím ho tam. Bude nějaký Park Hunt. Ups. Vole, co to jste byli vy? Kdo to tam lupnul do země? Já. Kluci, jestli jste teď na tom Dressleru. Ano. Za chviličku vyletí ten buch. Dobře. Je dole na mikroteku. Tak to tam je ten. Bren, tam je dole. Na Babiši jsem, no. No. Tak se tam dívej, byl tam... Ukaž se ty zmetku, vystrč tu hlavu. Jo, je tam s tebou ten boom. To se mnou? Mhm. Jo, je tam. Jsem odlítal, zrovna tam přilítával, takže je tam. Co ho mám jako zabavit, nebo co ty vole? No, no je podlak. Přeští mu pohádku. Přeští mu. Nechceš jít do baru, vole? Jo. Třeba. Proplesknul ho tam. Ho tam ožeru a otřískám mu hlavu o bar, ty vole. No, zakousni se ty smrde, zakousni se. Plesku. Hele, teďka tady toho Herkula pochodím sám. Herkula, jo? Jo. A něco přiletělo, mám dojem červenýho dalšího. Tak jestli to nebyl ten Bob teď, nebo jak jsme na Bumty. Yeah. Gladius Valiant přiletěl. Kendall, no a výborně. Zůstal tam teda někdo? Já už tam letím. Jako vy jste odletěli? Nikdo tam není, jo? Jsme tam bouchli. Jo, já jsem tam bouchnul. Paky, jsme tam narazili. No, tam se, kdo tam je? Nikdo teda. Já jsem u stanice. Jo, vidím. A jinak nikdo, jo? Pilotu nikdo. No, okolo a. sebe nevidím. Marquez je tady, 9 km. Marquez, no. Běž tam asi odsa. Mě tady pápí teďka. Gladius, nemám čas. A ještě jsem dal. Jo, ale no, tak. A ten talon je ve vzduchu do píči. Proč ho nikdo nesundal, když byl na zemi? Talon je furt na zemi. Není. Je, opravdu je. Tak kdo to proletěl? Proletěli plně dvě stíhačky. Gladius a jedno mělo takový střepatý křídla jako talon. To možná, že tam je ještě jeden. Shrine, tam je ještě Shrine vlastně. Lucí. Teď mě zasáhl Pembroke a miliard má bojů, který si nemůžu koupit na Tresleru. Já jsem měl říct, co my bychom ti dali support, něco přivezli. No ne, teďka půjdu na Tresleru, tak... Loďka je sáhle. Tady ta cerovika vedle mě. Pembroke koupím, ale potřeboval bych munici určitě. Jestli tam někdo bude, jestli tam bude někdo bude.
Hele, C2 tady kropí do toho talona jednoho. Že já se tady přerazu, ale že mě neuvidí. Boom. Jdu opatrný. Jo, Shrike to by byl. Byl tam Shrike, já jsem mě se zdalo, že jsem to tam viděl někde prebliknout cestou. Jak to říkám? No a tak my jsme byli mrtví. Shrike přistál teda. Akorát jsi měl neprostřed, že vás zvládli zabít, nebo jak jste umřeli. No, to nás jako v podstatě NPCčko se nám v lodi spamnul pomalý. Jo, je tak, ne, to vás zabilo. Já, myslel, já jsem to sice slyšel, ale... Jak se dává víc těch raket? Jak se dává co? Víc těch raket. Gečkem. Gečkem, díky moc. 10 000. Ty vole, proč furt jsou tady ty farmacie terminály takhle zajebaný? Včera to bylo to stejný. Cčko přistává? Ne, to je... Ačko. No, Ačko, ty vole. Ale mám tady na někoho čekat, nebo je tam někdo? A je tady lidi mr, ještě jeden. Ty vole, to asi nedám. A dva RS jedlí nad. Co říkáš? Ty jsi kde? Já už jsem 80 km u Morgana. No, hlavně tam nesmíme prostě lítat jeden po druhý, musíme tady vždycky. Tak, tak já počkám tady. Nikdy tam nelítejte sami. 80 km, bacha, to už možná budeš vidět. Uvidíme. Ještě jako lítnu, já mám hoka. Jo, tady rozpálil ty světla. Ares tady je, jeden, druhej. Nervý může skákat na mě, jo? Mají pěknou flotilu, kluci. No my musíme hlavně malinko reagovat, já jsem to taky zazděl, že jako nás ten pilot toho lidně přišlo, že tam ještě furt je nás víc. Mhm. A už jsem tam lítal asi sám. Asi lítat pod lůn normálně, nebo ta letka, aby nikdo nelítal sám, vždycky tam mít dvě stíhačky na sobě. No minimálně. Abyste se kryli, no. Samozřejmě. Protože já jsem taky udělal tam chybu a on člověk potom, jak se snaží nedostávat takovou damage, tak podlítne od ostatních a je to v řiti. Přesně. To bylo fakt, no. A kdo to tam se uplisknul od zem, tyjo? Joger, myslím. Jo. Škoda, tyjo, protože já jsem se tam fakticky dlouho zabýval s tím Herkulem. A... Pak kurně se tam objevil Jan, ještě s tím Shrekem. Jo, přesně je to. Ale v pohodě, máme nějakou formaci. Počkáme to je to, co říkám, musíme si domluvit dvojičky, aby jsme lítali spolu. Love you so ve spolu. Ale jo. Ale letí tam skoro, jo, nějaký. Hele, A2 připrav. Hned to zapíjnej. Ano, připrav A2, přesně tak. A2 nemám. Ty vole. Ale mám. Já mám. M2 mám. Ale mám tank. Tank nám jak hovnu. Taky. Já mám balista jako lepší, jo. Vidíš, kolik ti chybí? Kam? A2 mi právě pomohla, vypla světla. Co mi chybí? Ale, co? No kolik ti chybí na balistu? Já ji můžu koupit hned. No, no jak si můžu koupit balistu a já bych vzal tanka, mohli bychom tam jít? Co to jsem u tebe 30 káků. Rozumím. Tam nic neuděláš na zemi, no. Držíme se původního plánu s tím srkem. To je taky pravda. Je za mnou Gladius, jo? Sote. Ano, jsem. Tak se otáčí zpátky. Už mi do mě klepe. Jo. Tam by to bylo nejlepší, aspoň tak ještě tři, jako je. Ale dál, jo? Jít a přijít. No já už nemůžu, protože mě ochcává. Takže jdu do fighta.
Hornet odlítá. Eclipsix, směrem k tobě odlítá teďka Hornet. Aha. Tamhle se okupujete Jump Town. Potřebuju vládnout to. Už letím. Co to jde, Maslar, už to jde. Mám problém. Teru jdeme tam teda. Prosím vás, kde máš to vytrž. Mám problém, se stal foukat vítr. Tak tím líp, aspoň tě neucítil, ty. No, ale líp. Mám, mámu. Já jsem bez shieldu. Ares, 25 km, 27, 30. Takže říkáte, že vám zapnout a někoho vyzvednout? Herkulan? To asi ne, nemáme jak, jakoby. Sejmuj hnedka v tom tanku. No, když tam přijde z větší dálky, tak ne, že jo? Tak se proti to do výzbraně, zatím. No, tím tankem to nezničíš, protože to dělo nenáhneš tak na to letadlo. Úroveň, no. Prosím, tak chtěl jste vzít ty balistu, že jo? Jseš tady svaté? Já vidím ho. Balista je jiný. On se vám točí jak dívka, ty vole. Jako jiný balistu, to bylo jiný kafe, no. No, proto musíš na Arcorp, no ale pro balistu. Tak to nevím. Má to vyčistíme ze vzduchu, on to stíhače. To napomně další. Teď mít ty nálože. Je tady Scott a Ventura. To bude super. Tak dobrý, tak dneska už to necháme. Nebo mít tě laserový miny, že jo? Helmek. Dobrý, vracím se, mám. Takže letějí 4 na mě letadla. Já tady skáču na M2, kdy jste? To si balíky do tý A2. Skoč na mě, já už jsem... A tady mám Horneta. Házej to tam traktor beamama. Morgan je průzkumník, jo? Jo. Na koho mám skočit? Na mě, Eclipse. Morgan, ale mohli bysme tam jít vybít. Za horizont, ne, nejsi. Ale nemám na ten marký, že? Vím tu name tag, ale... Druhý balík. To zkusím obejít, jo. A ty se s někým teďka fajtíš, jo? Nefajtím, já jsem udělal průzkumný let a jsou tam čtyři prostě fajty. Který letí za mnou, ale já mám houka, takže já už jim ulítávám, ale prostě jsem to šel oskenovat tam. A vy tam jsou piráti, nebo to koukáte na nějaký hráče? Hráči to jsou, budou taky modrý normální, takže legální mise, myslím. Takže vy tam jdete jako udělat Ne, jenom je přímo vyřadit. On je vypojí satelit, takže nedostaneš krajem. Jo. Vidím Nirvana. A vy jste u čeho? Kaliope. Microtech. Jo. Kaliope pro Microtech. To bych ale mohl rychle zkusit přiletět a rozstřílet jim toho Herkula tím novou. Tou novou. No, to proč ne? Jako, oni tě docela vidějí, takže to bys musel udělat fakt výsadek někde. Dostatečně daleko, aby oni nezareagovali, jo. Nebo bysme museli... Kraně přiletí a rozstřílí tě, ale to... Nebo bysme museli... Ale tím tankem je to zbytečný. Nebo bysme museli... Tak ti povím, prevšenom jsem v tom tanku vydržal přesně 10 sekund. Přišel Ion a tam námrvil normálně za sekundu. A nedvíneš na něm ani dělo. Nemáš šanci. Takže oni doletíš... Ale náš tady proletěl kolem. Štrmalo těma na a... Jo, to jdu za mnou. Je ten kanový, že má. Nebo to, že bychom museli udělat formaci, tak nějak jako vylákat. Hrm, jak otočil, to letí zpátky dolů. Jako říkám, no, ta balista je problém, že ta balista je na Arcorpu, no. Fajtím s ním. Že jako dobře poslat mu ty devítkový torpéda, no. Jako... Myslím tě, vem si stíhačku, přijď si zalítat. Pak uvidíš. Uvidíš. Vážíš taktickou situaci. Ares tady hlídal, ale letí pryč, letí nahoru. Ne, ty jsi vždyš, Marta jsi na Tressleru. Já jsem na Babiši. Aspoň pomluv bys mi na Tressleru nějakého ARS. Jo, nemám, jenom. Jako jsi na tom variantu? Nevadí.
Co tam je za stíhačky? Jsou tam větší lodě? Co se tam hodí sami on? Jo, Karo, jsi na tom variantu. Jo, Karovi. Kdy vy po ním vete? Podle? Jo, ten Elmek. Asi, že jsem mu bukoše. Ale furt mi vletí. Jsme za mi. Letím za ním. Už tak později. Zkusím bukoše. Uvidím. Jako jsou tam dobří celkem ti, no. Drtí. Ty vole! A hned tady hlídku, jako koukám všem směrem. A nebo mým. Uvidím za chvíli. Tak jo, na tak. Já si myslím, že nevidí. Jdeš dolů nebo mi nahoru? Letí za váma. Ty jsi na Tresleru, ne? Já ještě nevím, ale to ještě. Ty se načítáš, jo, ty to. Tak řekni, já přiletím ještě nahoru. Bude rychlejší si. Do píči, ty vole, si děláš prdel? Ty vole, to ne. Vrací se ten Almex zpátky. Mhm. To je úplně úžasný, to já nemůžu vylíst z toho, ty vole, z metra, protože se mi to nespamlo, ty vole. A svatý tu je, aha. Počkej, někoho jsem tady našel. Povedej. Někoho, koho známe, nebo co? Koukně také mě na stream. Dívám. Vyběr další šmírák. Já. Ukáž, počkej. Sejmi ho nožem, toto je achievement. Není mrtvej? Ty vole, sejmi ho. Není. Už jo. No já dobře, ty. Není ještě. Takže teď už pro tobě ví, jo? Všichni. Ne, on se přemístí jenom. Hezky, je po něm. Je po něm, Almek je po něm. Pober ho, o co má. Ty vole, dobře ty! No, vidíš, co získáš zásobníčky, všecko, ty vole. Tak. Jo, to je Helker. Jo, asi jednou letí. Helmek, Helmek je pryč. No, tak jim pokropím a svojím spodek, vy. Kanoby, jo. Nejde mě. Nejde mě. Už ho vidím. Saber tady po mně letí. Tady když jsem já, dávat ti bacha, hej. Jo, ale tak tohle byl dobrý fal. Ups, tohle jo. Ale on ani netušil, odkud točil. Ne, vůbec, jo. On se ani neskoušel dívat, si vole. On vůbec, jako dvakrát pohnul, ale vůbec, jako... Ten Redeemer dole je čí? Pal to tam, to není z našení. To není od nás, týdo. Já ještě na tím Ačko se odlepuje. Ačko zjistilo, to bylo asi od nich. Letí pryč. Však na to Ačko, a tím se střelíme, vole, teda ten kontraband, vole. Jo. Dobrý, tak já zajišťuju M vypínačku, jestli tam... Do píči. No, ti mrtvej. Dobře ty. Já jsem mrtvej, jo. Okay. Naši, že? A někdo se sem blíží kontakt. Ježiš, to je pecka, tady letí týpek a má zapnutý světla, ty vole. To je krása, že? Při zemi prostě. Fakt, letí. A myslím si, že ho nikdo nevidí, vole. Já nevím. Stejně na ní máš, ne, tak on čeká, než se někdo z nás vyšvíhá od skály, že to bylo tam, kde bušno. Střílí, někdo pořádí. Ty vole, skočil, hajzel. Ne, oni totiž možná odletěli. Ale tamhle, Banuf rozdí na tebe, jak to psi. Z toho důvodu, že Morgy jim to tam tohle a oni najednou začali zjišťovat, že už nikdo je na planetě. Mám na šestce, Nirvi, šestce mám banditu, jo? A mi dělají ten Vegablade s tím Elonem. Či čo to je? Vegablade, ano, Vegablane. Vidím ho. Jdu se vyškat. Duke se dvíhá těž za zemi. Jak otevřel ty dveře a dostal mezi oči, ty vole. Onov letí zpátky, Onov. Tady něco proletělo teď, ty vole. Markéze, něco tě hantí. To mě furt trefuje, ty vole, ale nějak
pryč, ale nemůže být nic. Já už vidím, Duc de Brandt tě Thunder, ne? Jo. Ne, ne, ještě jeden. Kanobi. Jo, píči, ty vole, jak jim přestíhat, to nechápu. Kanobi, Kanobi tě sypal. Jo, prdele, ty vole, Gladius nemůže ulítat, uletět. No já už toho Gladiusa sypám. Kanobi mě už dostanu, ty vole. Jo, vy jste šli z prostředka a já přišel s váma. Gladius pomalíme štítu, hej, potom. Prdela. Ale já tady jakým ty bukošem. Jogr za tebou je ten kanobí, ten ti dává šupy jak svině. Ale jo. Se nemůžu dostat babiš, já budu muset asi domenout, ty vole. Jdem po něm, hej. Ten nespawnuje ten spaceport. Chvilku počkej. Tahle je za tebou. Pěčka, nevidím. Jo, jo, můžu vystoupit. Vystoupit z metra nemůžu vůbec. Ty Peťa stále, hej? Máááá! Nebo mě taky. Nezem. Jak jsi tam ležel pod tím šutrem pěkně. Jako vyfajtíte už na zemi, jo? Já jsem tam sundal teďka jednoho, co vlíval. Tam je jako pěšák. Vlády uzjebe štíto, hej, Potter, Jogr. Jo. A? Mně se vyplavalo velký hajzl tady. Něco dělá se tečka. Entra ta ulítal. Lep si, prosím tě, nepiště do toho mikráku. Kdo? Ne, on funí. Tak mě dostali. Protože ty vole, se tady namáhám. Fyzicky. Pískáš, vole, pískáš. Pískáš, vole. Jo, fakt? Jo, jo. Pískáš. Tam píšťel v tom nose, vole. Svatý, vole, letí tam za tebou. Jak se tím, Marek, jak to zapíšťel? Čekám, až se mi dobijou, víš? Jasný, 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 já ho trošku tady provoku. Jo, běž po něm prostě. Sice takový komárek jsem tady, ale... Nemají radost. Letím mezi vás, kluci, jo? Krásný, tak se mi však rozeberte. Sraď, musím letět pryč. Na 100% mám. Jde po mně, jde po mně, jde po mně. Pojď vás na tom streamu, jak to hraje. Na tom se vzpůjdu. Ty vole. To je ten bolest. To by jako zjít toho borce, co tam ležel nožem, to by byl dobrý achievement. Všichni se jde na němu. 4, 6, 8. 10 nás je v partě. Party. To je není čas. Jdeš. Ale na to, že nás 10 teda, jsme se neposunuli nikam. Jak neposunuli na GTčko jenom C2K, Redeemer už jenom. No, Redeemer se na zemi nehybný, tak já ho sypem. Tak už se nám vracím. Jasný, vrátce. A jak se po mně strašně jde, ty vole. Mně to taky úplně vrostu hrozbylo. Hele, mezi vratama, vole, je nikdo. Ten Bunča sype jako blázen. Vevní čerenko. Už mu dávám. Mezim. A všechny vůbec nevidím, ty vole, vidím 3 lidi, ty vole. Ale nevidím nikoho. 4, sorry. Já tě vidím. Já se vidím, že se ještě žije, ty vole. Jsou tam dva, on ho zvedne, já ty vole. Já vidím, tady budete. Ale zvedli toho jednoho týpka, vole, takže... Hlavně s tou zpátky dva, vole. Boom, ve štíto, vej? Já taky, jo.
Já tam dole. Ty vole, co to je? To jsi ty, ale čo? Já teď letím ke Kaliope. Aha, okej. Okay. A ve výtahu jsem se. Akorát jsem úplně zapomněl, jak mám této. Čtyři. Jeden týpek vyběh ven. Nic, já se kempnu, aby mě neviděl. Letím na OM2, jo, asi tam stáku mě střílejte. Přiskočil jsem teďka, jo, na to... na to blast. Dick de Brown. Tak, to je on Hornet. Tak, pojď. Proč čemu jítáš se mnou? No si balíky, van, a tady ARS nějaký. Po mně tu furt jde ten volný Gladius se mnou. No to asi nemusím zbavit. No ten je hodně dobrý, ale už jsem roztrepal tu, ale jako... Ano, to je teď. No. Ten nárez tě hledá. Co se vidět? Co se tady ještě je on tohle. Máte to tam, jo? Jo. Tam mě... Ty vole, jsem snad dál.